paráda. Odlet 7 amerických vrtulníků z Brna Tuřan. Je tam 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 apačů a velký dvouvrtulovej činuk za nima. Zřejmě letí do toho na západ se vracil, byli asi v Maďarsku na tom cvičení. Na té reportáž ne. Z Brna Holásek zdraví i reportér René Ruzán.